lalé. Cože volala? Ahoj, všechny vás zdravím. Říkala jsem si, že vám ukážu, co si tak po ránu dělám, když vstanu, mám dost času a jdu si chystat nějakou snídaní. Tak dáme si vařit vodu. Ráno si dělám meltu, zvláště když je hodně brzo ráno, abych nedávala do žaludku hned kafe, protože kafe samozřejmě musí být hned po snídaní a potom všem. Meltu jsem si hodně oblíbila, používám jenom tu instantní, dám lžičku. A zaloju pak vařící vodou. Meltu zaleju horkou vodou. Někdy si přileju mlíko, ale většinou, když mám doma šlehačku, si dám šlehačku. Takhle tam trošičku naleju. Tak, to máme nachystanou kávičku. A potom, než se jdu umývat a čistit si zuby a tak dále, oblíct se podobně, co asi všichni znáte, tak si dám do hrnečku jogurt. Tohle je domácí jogurt. Tohle je domácí jogurt, ano, a samozřejmě, že může být jakýkoliv jiný koupený. Tak, potom si dám sezamový semínka, nasypu si tam trošku, já myslím, že to je tak jedna malá lžička. Dám si lněný semínka, taky tam nasypu tak jednu malou lžičku. A přidám ovesné vločky. Jedna, dvě, tři, čtyři lžíce stačí. Zamíchám to. Teď nechám celou tu směs stát, tak zhruba 4 hodiny, než se obleču, umeju a tak. Oni ty ovesné vločky a ty semínka pěkně nasáknou a změknou, nemusím to vařit. A potom tam nasypu ten zbytek. Až nám směs nabobtná, tak si rozkluču pár kakaových bobů. Tohle jsem objevila teprve nedávno. A moc mi to zachutnalo. Samotné je to strašlivě hořké, ale když si to nasypete na vršek třeba nějakého poháru nebo i jogurtu s ovesnýma vločkama, tak to chutná moc dobře. Takhle to trošku potluču v moždíři. Nasypu to tam i se slupkama. Ono to potom dostane takovou příjemnou čokoládovou příchuť. A na závěr si to poleju trošku datlovým syrupem. Dávám ho tam málo, protože on je poměrně hodně sladký. Předtím jsem měla rýžovej a ten není tak výrazný, takže toho se může dát víc. Tak, maličko. Tak a máme snídaní hotovou. Melta se šlehačkou, jogurt s vločkama a se semínkama, posypaný kakaovýma bobama a trochou datlového syrupu. Doufám, že jsem vás trošku inspirovala, zkuste si takovou snídaní udělat i vy a zase někdy příště. Ahoj!